Čus, dámy a pánové, u dalšího videa a dneska si zahrajeme Plants vs Zombies. A my se můžeme teď pustit do světa, který ještě jsem nedokončil. Já jsem to neskončil. Jo, já už mám dohledaný poslední svět. Protože jako třeba tady ten ještě nějaký nemám dohledaný a dáme si třeba tento ještě nemám ani dohledaný, tady ten svět, takže já jsem teprve v 7. levelu, tady ten svět ještě nemám dohled. Takže jdem, se vezmeme nějaký moje koupený kitky za peníze. Jako třeba Apple Mode, ale to je fakt jako peněz. Jako ani mám celkem hodně kytek. No já se vezmu chlapňus. Vezmeme tohle. Koník moc kytek jako nemám, ale celkem hodně. Potřeba najít Gold Bloom. Gold Bloom. Jako mám, chybí jen pár kytek, mám jako třeba všechny kytky za hoskolo. Dneska pořád si kupu nějaké kytky za peníze. Možná teď jsem nějaké tak jdem na 7. level. Vezmeme vstupal sluníček. Můžeme tady nějaké dáme tady ekonka. Dám sem. Já jsem blbec, já nevzal slunce, to je taková chyba začátečního petníka. Ježiši. Já tu zabiju. Tak chci zabít tady tuhle. Okay, to je spalen. Tak. A spalená. Tu dáme tohle. A to půjde to. Jak zkusíme nějak bez těch slunce, aspoň ten gold pol jako nějak bez slunce. Já mám milion, prostě plno slunce. Což je mega dobrý. Když to dáme tady. Pomalu tam ho vylepšíme, tu dáme tohle. Tady jalapeňos, vypálíme žádlicelo úplně. Toto. Tež. Tady aktivujeme. OK, tak tady úplně vybuchují tady. Tak. A máme hotový level. OK. A vlastně jako dáme nějaký normální levely. Jako tady to jsou normální levely, ale dáme se nějaký jiný svět. Můžeme jít do 8 levelů. Jdu do jiného světa. Dáme si třeba, tady máme hotový. Dáme si třeba tady ten svět, tady ten ještě nemám úplně. Já jsem teprve ve 4. levelu. Tak. Tady mám jít do 4. Jako moc level, mám skoro, nemám ani moc světu dohledaných. Aha, no to dává tady kytky, no okej. Ty už jdou.
Budeme ho muset zabít s těma kytkama. No a tady tu kytku mám koukně už maximální level. To je ta kytka, teď, když ji mám takovou, tak je mega OP. Protože na tady tu kytku jsem si pořád levelil. Jsem pořád na ní byl seed, tak jsem si to kupoval i za peníze, ty seedy na ní. Takže mám na ní konkrétně maximální level, to je level 200. Což je konkrétně je totálně moc. Na tady ten level mi to dává tady tohle z té malé houby. Tohle prostě jsou level 200, no. Takže mi to dalo na ten level. A měl level 200 i tohle. Proč? Na ten level jsem psal, že mi to dá všechny na level 200, ale tady to mám i normálně. Level 200, takže je to mega OP. Amaduji. Tak jsme zničili tohle. Že vím, že nejsou tu žádný halopy. Okay. Musíme zničit tohle by to chtělo. Okně, teď jsem... Dneska ještě vydáme jedno videjko minimálně, tak za půl hodky ještě vyjde jedno, jak tady to dokončíme. A další videjko bude teď ze Plants vs Zombies, ale bude to trošku jiný, protože my si, jak budeme pak za půl hodiny, jak tady ten level skončí, dokončíme tady to video, tak pak ještě za půl hodiny, tak tady to videjko dám na YouTube a pak ještě za půl hodiny asi vydám ještě jedno videjko. Takže máte se na co těšit, dneska vyjdou 2 videa za sebou. Tohle teď jak natáčím a pak ještě já tam dám, a jak bude další videjko, natočíme tady tu hru, se pokusím zprovoznit na počítači. Takže zkusím to zprovoznit na počítači a zahájím si. To půjde, tak si to zahájím na počítači, protože teď konkrétně asi, počkej. Jo, teď hraju na PlayStation. Počkejte. No a my si... No, that's it, už máme dokončené. Slední boss se dáme. To bude hodně těžký. Jak vypadá tady tam? To je drak. A máme ho tu. Já ho zničit kytkama. Chceš jít radši na bazén? Jako žirafy? Okej, to dám. To, no, to nemůžu všechno. Tak, tak to dám. Jsem to opáší vypálek, ten dobec. Ne, on to dal jako šaši, já nesnáším šaši. Blbý šášové. Můžete šášové. Šášové může.
Ještě půlku životu už na obaných. Ne. Ogangan Tuaovi a teď si to jedná. Mám strašně skvělé. A po něm jsme se dotkli. Můžeme se jít podívat na nějaký další svět, protože ten svět už mám hotový. Předtím jsem ho ještě neměl, ale teď už hotový. Dokončené. Třeba právě, jak jsme to nedokončili, jsem to právě ve 4. levelu. V 5. V 5. levelu. Ještě vezmu z Epimota. Tohle. Si vezmeme jalapeňos. Můžeme vzít třeba tohle. Můžeme vzít toto. Třeba ještě na poslední. Goldblum. Tak se ho naklonujeme. Jsem řekl, že prostě 2x Goldblum, level 10. A tady se dá. To je zombík, ok. To je zničen, to nám plnota. To je dinosaurus, a myslím, že sauře. Ok. Už je píšu tak. Tohle. Co nejvíc promotál, aby jsme to ochránili teda na slunce. Vypadí úplně slunci. Aby to víc dávalo těch sluncí. Moje nejlepší slunce jsou tady jako fakt do slunce, ale myslím, že jsou i lepší slunce než je 2. Podívám se, dává víc. Se jdu podívat na počítač na YouTube, co dává víc, ok. Tak se jdu podívat, co dává víc, protože teď to hrají na PlayStationu. Teď hrají. OK, tak už jsem zpátky. Tak se zase podíval, že jsou i lepší slunce, jsou i lepší. Ještě 2, dáme 7. levelu, to jsme teď skončili. 7. levelu. OK, to jako to dáme. Tak. To je jeden stavby.
Tu dáme ty dětky nějaké. Tu dám další. Ten. Ne, co? Divné. Jsem jako umřel. Aha, to mám do určitého času, teda to mám. Jestli to nedokončím, tak končím. Tak už vím, jak to funguje. Okay, to je tenhle pekl. OK, tak tady to ani už nemá nic cenu. Tady to nemá nic cenu, takže dávejte na tady to videjko, klikněte na tady to videjko odběr s zvonečkem a hoďte tady i like. Jestli se vám tady to videjko líbilo, dávejte odběr, zvoneček, like a zatím čau.